Tentokrát by to mohlo vyjít. Ať tam není nic špatného. A sakra. Ten vyhrával nějak hodně a tohle se mi taky nelíbí, tenhle obrázek. Ale už je starý, má jenom 88 HPček. Už je tam 5 dní. No, uvidíme. No, začínám dobrý. 2 many, nic moc. Tak, co on? Jestli do mě bude řezat těma bleskama. To obchází štít. A co obchází štít, to já nemám rád. Kopírák. Máloman. Nebudu ho teď vykládat. Ježišmarja, ještě jsem to nevyložil. Takže vyložím místo toho štít. To jsem možná neměl dělat. Měl jsem si nechat nejdřív ubrat. Když já nevím, jakou má taktiku, jestli on potom bude používat blesky, tak jsem to teď udělal dobře. No. Mohl bych mu ukrást manu, aby se mi víc generovaly. Vypadá to, že on bude mít jenom tyhle many. Co on tam může vyložit? Holiče. Holiče bych mu zničil. Já mu tu manu asi ukradnu. Asi jo. Uvidíme, no. Uvidíme. Mana. Jdeme dál. Jo, takže jestli má strategii sázet tam tady ty obry, tak to se mi nelíbí. Proti ním můžu dělat jedinou věc. A to je hodit tam ten zelený štít, ne tenhle. Ten pojznovací, jenže to je zlý. Berou 20, teď mi tam vyloží dalšího. A jo, no, tak to je trapná strategie teda, to jsem čekal něco víc. Ale bude mě to stát život. Celý postup ve hře bude se v háji. Na to nic neplatí. No, co s tím, jako? Nic. Pojznout je štítem, který nemám. Ještě bych musel čekat 6 kol. No jo, no. To je smrt. To je konec. To už nezvrátím. Mohl bych si je od něj nakopírovat taky, ale než bych na to ušetřil 14 man, to nejde. 4 za výklad, 2 za kopírák, to je 6 a pak ještě 14 jich ušetřit na vyložení. To už budu dávno mrtvej, musím myslet něco jiného. Ještě mezi tím musím vykládat štíty, který nemám. No, takže na to vůbec nemusím myslet, tady si vyložím. Taky nemusím vykládat, nemám příšery, mě to nebude healovat. Holiče si tam hodí ještě. To můžu zničit aspoň. Sakra. Takže já mu ho zničím. Vyložím kopírák, no. Tak co mám dělat? Ani na tenhle štít nemám. Že mi to ušetřilo 3 damage. Teď mi naklepe za 30 až 40. Už další nemá. Ono to stačí. Podívám se, co má on. To bych musel mít nějakou příšeru, která se dá cílit. Můžu vyložit štít. Jdem dál. Tak tenhle dostane palec dolů teda za takovouhle trapnou strategii.
Jak se s ní dostal daleko, tak dlouho tam žije 5 dní. Je to marný. Tak se podívám aspoň, co tam má za kartu. Štít. No aspoň co. Tímhle bych mohl přežít. Světla mi naděje. Jestli tam bude mít víc těch štítů, si vložím další kopírák. Potom bych mohl si od něj nakopírovat víc těch štítů a tím přežít. Jenže to musí všechno klapnout. A já si skopčím ještě jednu jeho manu. Skopčím nebo ne? Pak něco vyloží a já proti tomu nebudu mít obranu. Jenže já ty many potřebuju docela dost. Já si to asi skopčím. Jo. Co je? Co jsem tu udělal? Jo, to není kradení. Já jsem myslel, že je to kradení. Tak nic. Takže já. Asi vyložím, počkej, 4, 5, 6, 7. To mi zbydou 3 many. To mi nezbyde na štít. Respektive určitě zbyde, ale nebudu to riskovat, radši jedu ještě dál. Tak a teď. Proč mi dávají takovýhle karty? Teďka vyložím štít. Potom se podívám, co má on. Ne, štít měl mít. No a co já? Já můžu zahodit tohle, to mi k ničemu není otáčení útoků. Potřebuji, aby měl štíty. Healování. Za 2. Nechci. Štíty chci. Štít. Jo. Je to dobrý. Je to dobrý. Teď potřebuji něco zahodit. Zelených 4, to mi je na nic, ale můžu to použít. Skopíruji si ještě jeden štít, tak. Sice už nemám many, ale ty se mi nagenerujou. A teď musím něco zahodit. Já zahodím. Tohle draka nezahodím, ten by mohl být dobrý. To by bylo takových 8-9 kol. Byl by tuhej, kdybych to vyložil. Já budu se použít. Počkat, já můžu jenom něco zahodit. Tak já zahodím tohle. A jo, to nepotřebuju. Ničení. Že bych to použil? A to asi použiju. Sebere mi to 4 many. 4 healy. To mi moc neto. Jo, to si dám. Teď nesmím utrácet. Teoreticky 2 many mi určitě přijdou. Tady mám jednu jistou, tady mám druhou. Takže když použiju tohle za 2, tak ty 2 v dalším kole mi přijdou a budu mít na štít. Teoreticky by to mělo jít. Takže já to zkusím. Jo, dobrý. Dobrý. Takže jdeme dál. Už se bojí, dává štíty. Já mu ho zničím. A zničím mu ho kartou. Vyložím štít. To by bylo zlý, kdybych na to zapomněl. Skopíruju si. To se mi dogeneruje. Mám 2 many, dobrý. Jo, další štít. Už to začíná vypadat dobře. Kolik to máme? 3, 6, 9. 9 kol budu žít. 13 karet. To je furt málo. Zatím je to dobrý. Teď mi přijde určitě nějaký velký jíl. On si tam dává štíty. Ty mu jsou ale na nic. Tohle je zase na nic mě, takže to použiju. Zničím mu štít. Skopíruju. Nebo neskopíruju si kartu. 3 many. Já generuju 3 každý kolo. 2 kola ještě vydržím, to je 6 man, takže na štít mi to vygeneruje, takže to můžu použít.
Dobrý, to mi bude generovat další. Dvě kola vydržím, takže ještě si to skopčím jednou, tak. Jdem dál. Zase štít. Dobrý, ale já potřebuji, aby ho měl v ruce tu poslední kartu. Nebo teda tu první. Hele, mě přišel můj. S tím jsem ani nepočítal. Tak, zničíme mu štít, to už je klasika. Potom. Použiju heal. Nebo... Použiju heal. Nebo ne. Že bych vyložil kopírák. Abych mohl víc kopírovat štíty jeho. Asi jo. Ne. Teď ne. Teď použiju heal. Skopčím si. A zahodím holítko. Tak. Jen si vykládej. Teď už si totiž podrnem, ani o tom nevíš. Hilnu se na max. Vyložím štít. Zruším jeho štít. Kopíruju jeho kartu. A teď. Teď asi... No, mohl bych vyložit kopírák ještě jeden. Ale to už přežiju. Teďka si ušetřím na draka. Ale těch štítů máš už nějak moc. Mně to nevadí, jo, ale jenom tak. By se mohl mírnit už. Tak. Nebudu nic vykládat ani kopírovat. Mám dva štíty, to je v pohodě. To zabiju drakem za chvíli. Snad. Doufejme. Ty, já ho nezabiju, ale kurňa. Ty mám 3, 6, 8 kol přežiju. 7 kol v dalším. Tomu seberu 70, když to vyložím. Takže to bych cíp. Jo, to by mělo vyjít. Takže jdeme dál. Teď vyložím draka. Jo. Chtěl jsem mu zničit štít a on žádný nemá. Už jsem byl tak navyklej. No. Skopíruju. A má štíteček. Tak se mi to líbí. Hodím tady ten heal. Abych měl místo. Skopíruju si ještě jeden štíteček. Hodím ještě jednou heal. A jenom tak si zaničím. Tak a už je to vyhraný. Jestli nezapomenu hodit štít. Tak je to vyhraný. Hodím, dobrý, zničím, skopíruju jen tak, ani bych nemusel už, jo. Tak já nebudu kopírovat, když nemusím. Budu šetřit na druhýho draka, ať si taky zobne. Tak, zničíme si holítko a draka nevyložíme, protože na něj nemáme. Jo, tak a jo, ještě si zobne nový dráček. Tak. Co má on? Tady tu opičárnu. Tak, zaničím si. A je to tady. Zatočíme. Nic. Nic. A nic. No. No, ale myslel jsem, že to nedám teda.